Dámy a pánové, já vás tu vítám u mýho dalšího dílu na hru Call of Duty Black Ops. Jdeme okamžitě na další misi. Ty mi tam furt nemluv v pozadí, jo, potřebuji tady klid na to. Takže laskavě, tam stůj a nemluv mi nic. Nevím, jaká misi jsme, nevím, jaké misi teďka jsme skončili, ale těším se na to. Nova 6, jasně, teď to je o tu zbraň Dragovičovu. Tu ukázku jsme vlastně viděli, že? Dobré. A mise se jmenuje, nebo s kým to vůbec půjdeme do té mise? Aha, bílá obrazovka. Jo, tu je ten Kravčenko. Teď půjdeme odstranit Kravčenka. Jdeme na to. Co je? O kurva. Dobré. V klidu. To jsem si všiml. Představ si to, vůdci. Či tu není ten debil Hudson. To mi úplně seré, protože vždycky jak... Ty vole, F-ko rychle, vždycky jak máme nějakou přestřelku, tak vždycky mi tam strašně pomáhá. Reznov! Tebe mám rád, Reznov, to je frajer. Reznov a Woods a Bowman, dobrý, jediný, koho nemám rád, je Hudson, protože tam jediný, když... Ty kokot! Jako... Ty vole. Pojď. Evko. Mrdy. Dobré, v klidu. Tak to je pěkná rána do hlavy. A máme kalacha. A devítku. To je Reznov. Reznované. Reznov je náš kamarád. Co? Ještě já jdu za mámou, počkejte. Já už jdu za máma. Dobré. Au. Zabij ho! Vůdci, vole, už mě i ty začneš srát. Dobré. Sedí se s týmem Whisky. Dobrý název. Hele, ale místo devítky škorpion. No jasný, vole, škorpion, jasný. A nebo... AKčko s dvojitým zásobníkem. Hehe. Haha. Ne, tu je lepší gana. RPKčko, s tím jsem byl už jednou spokojený. You clear the southeast perimeter and meet us at the rally point. Tak. Whisky na cestě. Ale tyjo, to je dobrý název jak cip. Jako neříkám nic. Jako whisky jste už ji zajebali. Jsme zajebali, ty kokot. Tam bude Bowman, jo? Super, tak Bowman s tou druhou partou.
Jo, a rážem, a rázem budeme s nožem, jo, tady, válčit. Co je? Tak je stealth akce. Steiner. All must die a ty poletíš. Haha. Ty kouku, jak jsem ho... Jak jsem ho říct z nule? Ten druhej, ta blzo nebo jako co vole si robil? Tady jo, dobrý. Já jsem ani nevěděl, že bys ho zabil. Jako mezi náma. Říkáš Charlie. Pěkně, Bowmane, pěkně. Mason, fill us in. Somewhere near this village is a military outpost under the command of General Kravchenko. I'm losing the air in the city, triple black. You. By the CPU. You. Oh. Disarm it. They'll bring in the Hornets. Ty kokos, he. Whiskey team, you cover the bridge in East River. Mason, with me, on the west perimeter. Rendezvous point, the village, in 5 minutes. You got it? Whiskey team, on me. Later, boys. Dobra, jdem. To je ta kudla, ale dobrá. Kudla se mi líbí. Umístí. Ty vole, teď by si mohl rychleji celést. Ty jo, vůdci, neštvi mě. Ty jo, vždycky tě mám rád a ty mě sereš. Tak. Ještě kde? Ne, už mám následovat. Belele, zvůdci, hej, fakt ti to trvá půl hodiny. Na to čekáš. Oh, to by nechtěl, ale naštěstí spal. Na, blbečku. Na. Oh, pěkně. Jsme měli. Is clearing the west flank. ETA 3 minutes. We gotta split up. I'll take the high ground. Prosentex. Cross the river. Find a place for the Semtex. Roger. Okay. Explosives are primed and ready. Sierra in position. Whiskey ready. Roger. X-ray inbound. Ah, slipky. You got that detonator? Right here. Yeah. Nazdar! Ale jak to dělám tohle gunu? Já chci... Oho!
Tady. Ej, ty vole. Dobrý, dobrý. Co máš za granu? Kalách. To je to, co potřebuju. Je, civilisti pojebaní. Go, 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 go. Pozor na civilisty, pozor na civilisty. Jsme už... Kolikrát trefili? Už je krycí palba, ale trošku. A můj bože, já jsem se sekl, tyhle vůdci, vůdci, neštví mě. Ty je mi ti... Ale, tak když mi tam leze, hej... Drž už hubu, drž už pisk. Ty vole, já má, hej. Je, už mě to jebe. Vypadněte. Hlavně pomalu. Kalacha potřebuju. RPK. Škorpion. RPK. Dobré. Livingstone! Musí mít... Oh! Oho! Počkej! Nebyl Kalach! Tu je Kalach, dvojí tým! Ale tak mi se neukázal žádný granát, nebo aspoň já jsem to neviděl. Ty vole. Tak. Je tebe bráchu. Tak. Ne. Oh. Sierra's clear of the north perimeter, moving to the village. Left flank, target's on the roof. Got it. Já chci komando tady s tím.
Kalach! Jdem tam nahoru, jdem nahoru. Ty to jebne. Dobre, dobre, v pohode, v pohode. Oh. Dobre. Zabijte ho. Zás to musím dát já, zás já. To prca už. Přímo před náma je tunel, jo. Nekecáš? Dobra, jdu tam. OK. Shift. Ty vole, tak s revolverikem, jo? Fuuuj. Ne, mám rád také vole věci tady. To ani na metru nemám rád, tam jsou ty seky. No, Swift, vole. What the fuck's wrong with you? To běž, hej. Swifte, vole. Neštví mě. Mason, you gotta keep your shit. Swift dead, we got VC crawling all over. What? You monitor? Shit. Tak si kokot. Mám ještě. Pithon. Dobré. Where is your friend Swift? Dead. We will mourn him later, Mason. There are signs of Soviet presence in these towns. We are on the right path. Here. Help me move this. Dobre, pojď, pojď, pojď. Teda znovu mi to půjde dobře. Careful, please. I hear the enemy. Vidíte rozdíl mezi Swiftem a Reznovem. Demente. Dobré, dobré. Which way, Reznov? Follow your instincts, please. Son of a bitch! Dobrý, v pohodě, v pohodě. Tady to přijde.
It looks abandoned. Grushenko anticipated our arrival. And left in a hurry. Look around. February 4th, 1968. Crap, stabilizing agent supplied by Dr. Quick, grab the documents, Reznov. We're leaving. Much success. Recent field tests on the local population. Shit. No! No! Grushenko had the place wired to blow. X-ray, do your monitor. Damn it! Honey Mason! I do not wish this rat hole to become my grave! Yes, bude venku, bude venku. Where the hell are you? We'll maintain a holding pattern till we have eyes on. We will have to crawl our way out of here. Ještě. Shit! Please see you, Mason! Where are you, what? Dobré. A to je konec mise. To je konec mise. From the Dragovich's second in command, Kravchenko was operating in Laos. Yeah. That Reznov said they killed more people than I could count. Listen to me carefully, Mason. Reznov cannot be trusted. No matter what he tells you, no matter what he says. But he gave us the dossier on Clark. He led us to Nova 6. Reznov's not who you think he is. No, he's my friend. He helped me escape. Oh, God, betrayed. Forgotten, abandoned, all brothers, huh? Forget Reznov! Focus, Mason! We're out of fucking time! The world is on the fucking brink of war! Who's war? Who the fuck are you anyway? Huh? God, I just keep hearing the fucking numbers! It's a broadcast, Mason. The numbers are a broadcast. You've been brainwashed. Kravchenko, the fucking psycho was spraying nerve gas all over Vietnam. I had to kill him. You understand? I have to kill them all. Laos, Mason. You were heading up the Mekong River into Laos. You received word from Jason Hudson. Handler. What did he tell you? Hudson. The CIA downed a Soviet cargo plane carrying over six. Down in Laos, our SOG team went in. What happened? I keep hearing the fucking numbers! It's a broadcast, Mason. The broadcast. Vysílání, co to kurva je? Ano, označení India, sovětská nákladní letadlo bylo seschlo nad Laosem. Mason a SOG tým byl vyslán vyzvednout Novu 6 z vraku letadla. Takže už tam není cíl jako zabít Kravčenka nebo jako. Ok, ale tohle si dáme, panové, dáme příštím díle. Pokud se vám tento díl na hru Call of Duty Black Ops líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč ho dali. A já se s vámi uvidím u dalšího dílu, zatím teda čus.